Ahoj, zdraví Kempf u dalšího dílu Zvířete na mušce a dneska tady máme specifický druh a to je medvěd grizzly. Právě jsem se za ním plížil nějakou dobu. Můj specifický lov na medvědy bohužel, teda nemohl jsem ho ukázat naživo, protože byl zatraceně blízko. Vážení přátelé, tady je medvěd grizzly. Složený kus. Já pak popíšu taktiku svýho lovu, jak to dělám, jak takhle lovím medvědy. Ale o tom potom. Jinak plním přání našeho kolegy, který mi napsal v komentářích, konečně jsem to vyslyšel, přiznávám, zvířátko, který by si přál, a byl to medvěd. Myslím si, že mu bylo úplně jedno, který medvěd, hlavně ať je to medvěd. Takže můj milý příteli, je tady medvěd grizzly, neboli Ursus arctos horribilis. Jo, přesně takovejhle, tak se nazývá. Toliko známý jako medvěd stříbrný, medvěd hnědý severoamerický, anebo jednoduše grizzly, jo. Je to poddruh medvěda hnědého, který žije teda především ve výše položených oblastech severní US, jo, severní Ameriky. My teda tady máme složenou samičku, která se mě vozvala, tak jsem jí chvilku stopoval, protože v tomhletom terénu lovit na dálku medvěda je řehole a já potom řeknu proč. Jinak taky se koukám kolem sebe, protože nikdy nevím, kdy se za mnou objeví další medvěd. Mám teda sebou na něj náš troják, jo, abych se teda vrátil k té zbrani, kterou jsem ho kuchnul. Je to naše trojka, to znamená dvěbrokový hlavně, jedna puška. A vážení přátelé, dokonce k němu jsem už pořídil i dalekohled. Jo, vypadá to takhle krásně. Když se na něj podíváme, je to opravdu nářez střílet s tímhletím dalekohledem. Jo. Tohle to je základní přiblížení. A má trojitou, jo, trojitý. Takže teoreticky vzato, jak mířím tady vzadu na ty duny, v leže bych tam něco trefil. Je tam záměrná osnova, můžeme vidět, že se stupně směrem dolů, takže uvažujeme-li o tom, že tady je bullet drop, tak ta kulka padá. Takže při troše tréninku, který já nemám s touhle zbraní, jsem schopný trefit opravdu na dálku. Budu s tím trénovat. Nevýhodou toho je, že tam má jenom jednu karabinovou komoru. Nicméně já si nemyslím, že to tady dneska využijeme, to jenom pro zajímavost. Jinak koupil jsem to za běžný prachy, protože jak člověk plní mise a vůbec, tak prostě dobře vydělává, nemusím do toho strkat goldy. Nicméně, teďka abychom přišli k tomu medvídkovi. Máme ji tady blbě, jo, tak já teda jenom řeknu. Oni co půjde, jo, aby jsme takhle viděli, jo, a vydáme se teda střelit nějakýho dalšího. Já si myslím, že by to nemusel být problém. Jednak můžu říct, že tenhle ten medvěd pochází z medvěda eusirajského, nebo usurijského, pardon za to. Ono totiž těch usů je teda víc, ale tohle je opravdu usurijský medvěd, ano, který přišel teda ze Sibiře na Aljašku před zhruba 100 000 lety, jo. Přitom přesunutý zvěře a vůbec všeho tam. A vlastně na jich jako takovým, takovej jich se vydal vlastně před 13 000 lety, jo, tenhle ten medvěd. Pochází teda z něj, pokud jste nerozuměli a já jsem se tam zašmodrchal v těch svých slovíčkách, jo. Je to teda spíš samotářský stvoření, ale o tom si povíme teda něco příště, takže se mrkneme, no, byla to mladá samice, no, hodně mladá samička, jo, my si ji teda vezmeme a půjdeme, jo, ještě kousek, se podíváme, kam dál. Jinak technika lovu, co se týká tady, vlastně v Hunteru, toho medvěda, teď budu mluvit za sebe, je taková, že buď medvěda střílíte na dálku, jo, to znamená optikou, bez optiky, tady člověk jako toho moc nenadělá, a nebo chytnete medvěda takhle nablízko, jako jsme viděli u mě, což je vlastně de facto můj sport, a kdo mě delší dobu sleduje, tak ví, že medvědy lovím jedině takhle, na close, jo, pokud mám příležitost trefit ho na dálku, jako jo, ale adrenalinovým zážitkem se pro mě stává právě útok nablízko. Nejsou na něj vnadičky, jo, tady v Hunteru, na medvěda, ani pachový, ani žádný jiný.
Můžete ho vlastně lovit tak, jak jsem teďka popisoval, anebo je tady ještě forma ujedí. To znamená, že je tady krmítko, vy si ho koupíte, vy si ho naplníte v oblasti, kde víte, že je hodně těch medvědů, že ta oblast je zamedvědovaná. Počkáte si pár hodin a oni se vám tam sezou. Je to stejný jako u těch divočáků naposledy, jo. Tam jsme samozřejmě ty krmítka neviděli, ale jak říkám, jo, postavíte si někde krmítko a oni se vám tam slejzají, kluci, jo. Pro zajímavost můžu říct, že název grizzly pochází teda ze slova grizzlet, což znamená šedovlasý. Jemu se tak, myslím, říká, myslím, že indiáni mu takhle říkávají, jo. Protože vlastně připomíná de facto z dálky toho šedovlasého, jo. Tam záleží potom zase samozřejmě na tom zbarvení a vůbec, jo. Takže asi zhruba tak. My se vydáme dopředu někam tímhle směrem. Já mířím do své oblíbené lovecké oblasti, která je zalesněná, je to blízko řeky. A tam snad narazíme dalšího medvídka. Jinak areál rozšíření v Huntru je vlastně de facto celá tahleta mapa. Ano, když budu kreslit, celá tahleta mapa. Jo, samozřejmě drží se on spíš v těch oblastech tady dole, jo, tady takhle. Na těch horách ho moc nenajdete, jo, pokud se tam někdy dostane, tak jenom takhle, ale jinak najdete ho tady po celém areálu, spíše lovím tady, takhle, jo. Ale vlastně, kdo mě sleduje, tak vidí, takže se jdeme vydat na další návštěvu pana Grizzlyho, nebo paní Grizzly. Uvidíme, co z toho vzejde. Přímo před námi tamhle do svahu stoupá další medvěd, jo. Stopovat medvědy je katastrofa, protože tito pánové nikdy nepostojí. Když se můžeme podívat, tady ho máme. Bude to pravděpodobně samec podle mohutnosti. Nevím, a ano, 180 až 280 je zhruba tak, co v Huntru. Tak nějak potkáváme a když se podíváme tamhle, máme krásného Wapitiho Neloznova. Jo, škoda, že tu po medvědech, tohle je nádherná koruna. Nicméně, jsme tady za medvědama, takže se na něj podíváme, já se pokusím ho zastřelit čistě. Mám k tomu příležitost. Ach, bože, tohle to dostal. Dostal to, mám dojem do boku srdce nebo takhle, ale vypadá to, že už nikam neběží. Nope. Wapiti je pryč, toho je teda opravdu škoda, to mě mrzí, ty mě nádhernou korunu. Nevím, jestli bych ho takhle dostal na dálku, vážení přátelé. Kemfe, jsme tady za medvědama, ale. Vida, je tamhle. Je tamhle! Nicméně, proč ne, mé lovecké já si nedá říci, aspoň abych to zkusil, vážení přátelé, pokud ne. Já si myslím, že už ho nevidím. Někde v dálce skončil. No, tak to nevadí. I takové věci se stávají. Příště. No takže což, vezmeme si psa a půjdeme teda najít medvěda. Vážení přátelé, máme dalšího medvěda v hledáčku. No, většina dospělých samic grizzlyho váží kolem těch 200 kg. Jo. A samci dosahují váhy mezi těmi 180 až 360 kg, takže de facto toho, kterýho jsme střelili, bych považoval za takovej ten standard, jo. Vyšli bychom se tam, vyšli. Průměrná délka dospělého jedince je téměř 2 metry. Je to opravdu kus zvířete, jo. Takže pokud byste ho někde v přírodě potkali, nepřál bych vám to, ano. Tak tady někde by měla být ta krev, mám ten dojem. Když jsme ho dostali, ano. Plíce srdce, přesně tam se mířilo, tam se mířit má, což je velice dobře. Tak, ty stopuj barvu, já se ale myslím, že je tady kousek za rohem. Vážení přátelé, měl by, ano, takže pes se naskýlí a je to bezvadná příležitost si o něm něco říct. Ano, pane pes, ano, už jsme tady, já si to jenom doskýlím. Ano, jak říkám, ano, broučku, přesně tak, brouku. No, pojď sem, pojď. A dej si piškotek. Tak.
dal si ho v běhu, je spokojený a naskýlený. Tak my se tady můžeme podívat na samce medvěda de facto. Tady máte teda tu díru od nás, bohužel. No, tady máme celý zbarvení, ale já se teda budu vracet k té morfologii toho samotného medvěda. Ramena má ve výšce 1 metru a ve stoje měří až 2,5 metru. Jo? Medvědi tohleto dělávají, že se stavějí, pokud se cítí ohroženi, anebo dělají ze sebe něco většího, zkrátka když jsou vytočený, jo? Když jsou agresivní. Tady platí předeslat, že medvěd nemá vyvinutou mimiku obličeje. Pse, prosím tě, lehni si. Nemá vyvinutou mimiku obličeje, to znamená, že u medvěda těžko odhadnete změny nálad. Jo? Cirkusáci a podobní lidi a vůbec chovatelé v zoo by vám mohli dát za pravdu. Jo? Útočícího medvěda poznáte až pouze v tom okamžiku, kdy medvěd útočí. Jo? Tak, novorozená medvíďata můžou vážit méně než těch 500 gramů. Jo? Nicméně v oblasti řeky Jukonce dokonce vyskytují dospělé samice, dokonce, které nepřesahují váhu 100 kg. Jo? Všechno je daný potravní příležitostí těch daných jedinců. Jo? Medvěd jako takovej se snaží na zimu nabrat co nejvíc kil, protože jak víme, tak medvěd hibernuje. Jo, on tu zimu přespává, přes zimu se většinou teda nepohybujou, pokud nemusí. Jo, a vlastně říká se medvěd, že přespí zimu, no, oni potom žijí z těch tukových zásob. Příležitostně se taky ale vyskytují dospělí samci, kteří teda daleko přesahují ty průměrné parametry, jak já říkám, v přírodě je všechno možný, takže i to se děje a můžou vážit přes těch 680 kg, jo. Chlupy nebo osrstění neboli kamufláž grizzlyho jako takového se vyskytuje od béžové po téměř černou, to zde teda můžeme vidět klasický takovýto kamuflážní zbarvení v uvozovkách, ale srst má celkově hnědou barvu a většina chlupů má teda bílé konečky, což tady pravděpodobně nebude asi tak nějak dobře graficky znázorněno, ale nemůžeme mít všechno. Na ramenou mají teda výrazný hrb, jo, a tím ho teda odlišíme od medvěda Baribala, jo, ten teda hrb nemá. O medvědech Baribalech, což je specifický druh lovu na medvědy, pane bože, v hantru, to je vždycky řehole, a navíc jich moc nemám, tak se teda pobavíme příště, jo. Medvědi vlastně grizzly nebo medvědi hnědí, protože toto je poddruh medvěda hnědého, tak se teda vyskytují v Evropě, Asii a Severní Americe, což z nich dělá teda opravdu rozšířený druh, jo. Nejrozšířenější medvědí druh, dá se říct. Tady si teda ještě můžeme vidět toho krátkého ocasu, jo, mohutný tlapy, to jako ten, když vás vezme, tak není to dobrý, vážení přátelé, není to dobrý. Jeho předci, medvěda jako grizzlyho, pocházeli z Eurazie, jo, a do Severní Ameriky se teda dostali přibližně před těmi 50 tisíci lety, kdy teda Beringův průliv, já jsem si doteďka nezjistil, zda byl zamrzlej, nebo byl odhalený, jako hladina moře byla níž než je teď, to teď přesně nevím, musím si to zjistit, jo, protože vlastně v té době přecházela z Evropy do Ameriky spousta tý zvěře. Jo, tak v evoluční době to teda není dlouhý čas. Tak, my si teda tady stáhneme okamžitě a rychle toho medvěda hnědýho za 60 a právě jsme mohli slyšet typický zvolání samice jelena vapitiho. Jo. Nepředpokládám, že by tady byla samice jako taková, takže by byla někde zblízka, ale hlavně ten samec, bože můj. Kdyby jsme potkali samce, byl bych za to vděčný. Jo. Ale já si myslím, že ten pán už odešel a hold o tu korunu přijdeme. Jinak já jsem se taky vydal úplně jiným směrem právě, že jsem honil tady toho pána. Od toho posledního. No nicméně, bohužel, nejsme tady na vapitým. To si asi zajdu prostě jen tak sám. Ale vrátím se teda k medvědům. Jo. Grizzlyové jako takový jsou velice podobní medvědům, kteří obývají Asii a Evropu. Jo, jak už jsem říkal, je to teda jeho poddruh, jo, de facto. A člověk by řekl, že když vidí medvěda hnědýho a grizzlyho,
de facto mezi nima není žádný rozdíl. V Severní Americe grizzlyové vlastně obývali území od Aljašky až po Mexiko, jo. Na východ pak jejich rozšíření ohraničovala teda Hudson, myslím Hudsonův záliv, jo. A bohužel v dnešní době se teda, nebo i bohu dík, ono, jak si to vezmete, sorry za to, se teda nachází pouze už na Aljašce a na většině území západní Kanady, jo. I teda v některých horských oblastech severozápadu Spojených států, takže vlastně myslím tím Washington, Wyoming, Montanu, Idaho a podobný, jo. A nejjižněji grizzly je vlastně přítomen v Yellowstoneském národním parku, jo. Grand Teton taky, jo, tam jsou. Tam občas se stává, že se medvědi potkají s lidma, nedopadá to dobře pro nás, jo. Tam teda medvědi většinou vedou. Tak, ale o tom potom. Kolem září 2007 taky byly nalezeny důkazy o návratu medvědů grizzly do ekosystému divočiny Selvej Bitru v Idahu, jo, v západní Montaně, tam taky, a teda formou vzorku, že teda dotyčný lovec teda toho medvěda zabil. To je vzorek, jak má být, hele, ježišmarja, tamhle vidím. Já jsem tam, jo, bože můj, kdyby se sklidnil, kámo, uklidni se. Nádhera. On se uklidnil, no, moc se neuklidnil, ale vidíš ho? Nádherný vapity. Asi ho pravděpodobně vyplašil medvěd, vážení přátelé. Jo? To bejvá. To tady ty zvířátka na sebe reagují taky. Měli jsme už sice díl o vapity, ale tady se ho můžeme taky bezvadně prohlídnout. Jo, krásný zvíře, kouše. Člověk by se tímhletím jelenem furt kochal. Jo? Ono vypadá, že míří k nám, já zkusím využít příležitost, protože ta dělá zloděje. A stejně jsme teda jako ještě neskončili, co se týká toho grizzlyho. Tak oni se taky vyskytovali na... No, on běží pryč. Já nemám vámničku, abych si ho zavolal k sobě, takže to vypadá, že... Já tady budu chvilku stát, pak se stejně přesuneme k řece. Jo. Jinak teda se vyskytovali taky na prériích US, to znamená na jihozápadě, jo. Bohužel už tam jsou vyhynulí, viz člověk samozřejmě, jo, protože ten jeho největší nepřítel, dá se říct, jo, člověk. Jinak se medvěd grizzly nachází na vlajce Kalifornie třeba, že jo, jako jo, ale poslední se tam vyskytnul v roce 1922, kdy tento jediný kus byl zastřelen, vážení přátelé. Jo. V Kanadě, ano, se nyní nachází zhruba těch 25 tisíc grizzlyů. Panenko skákavá. 25 tisíc grizzlyů se tam nachází lidi, já teďka jsem trošičku mimo. Ale on je pravděpodobně, proč ty vole, on utek. Ne, tamhle jde. Tak, to dostal. Jo. To je prostě tohleto. Měl nádhernou korunu, já jsem si ho nemohl nechat ujít. Jo. Bohužel. Takže jsem ho musel zastřelit, takže i, jak říkám, příležitost dělá zloděje, psety pod sem. A máme čas opravdu jít, najít dalšího medvěda. Takže se podíváme, jak ten Nelsonův vapity vypadá. Myslím, že jsme ho snad ani v díle o vapitych neměli, protože jsme tady nebyli, tak se na ně takhle můžeme rychlo podívat, kde pak si, kámo, jo, tady. A hlavně na tu jeho nádhernou korunu, vidíš to? To je prostě nádhera. To je nádhera, toho musí mít do sbírky. Tak, klikni ho tam, sice běžňák, no, ale... Pěkný. Tak ho máme. Rozmyslím se, jestli ho vycpu nebo ne. No a půjdeme teda směrem k řece, vážení přátelé, jo. Ať to teda odkecám. Takže říkal jsem, že v Kanadě se teda nachází těch 25 tisíc grizzly. Zhruba, jo.
Ty teda žijí v Britské Kolumbii a Albertě, jo. V teritoriích Yukon a v těch severozápadních mám takovej dojem. Ještě v Manitobě a ještě v nějaký, ale tu už si teda nepamatuju, jo, nebo jsem si to nedal do poznámek. Jinak celkově grizzly už obývá areálu původního rozšíření, jo. Nicméně samozřejmě populace rapidně klesla i kvůli lovu a hlavně kvůli ztrátě životního prostředí, jo. Třeba například v roce 2008 se v Britské Kolumbii vyskytovalo 16 000 grizzlyů. Jo. Grizzly je chráněn právně v Mexiku, evropských státech a některých oblastech Kanady. Jo. Ono se to zdá, ale grizzly je trofejní zvíře, takže málo který lovec si ho nechá ujít, pokud se teda může střílet. A bývají stříleni ilegálně, což je jasný, jo. Nepočítáme třeba samozřejmě teďka sebeobranu, jo. Jinak předpokládá se návrat do všech končin jeho původního rozšíření, ale bude to opravdu dlouhý a obtížný proces, jo, protože mezi ty důvody patří teda pomalé reprodukční zvyky grizzly, jo, kteří oni mají. K tomu se připočítává chov dobytka, jo, v oblastech, kde kdysi grizzly žili, a tam je ten problém v tom, že grizzly je potravní oportunista, on tím dobytkem vůbec nepohrdne, jo, takže tam si myslím, že budou ty konflikty s těmi lidmi na denním pořádku. Celkově v Severní Americe se tedy nachází suma sumárum těch 55 až 56 tisíc jedinců medvědů grizzly. Všechno samozřejmě záleží na výkonech grizzlých milovníků, jejich chuti k páření, regulovaným a neregulovaným odstřelu a tak dále a tak dále, jo. Jinak grizzly se v životě dožívá, nebo v té divočině se dožívá těch 30 let, jo. Byť teda standardní smrtnost každého jedince, tam máme prosím další samici, to už teď vidím na dálku. Jo, vidíte, to je samice Jelena Naloznová, neboli Vapity Naloznová. Vlk. Vlk? Je tady někde. A loví. Tady, vidíte ho? Tady je. Vidíte? Ty, já se připadám jak v Národním parku. Já na něj nemám munici. Jo, na vlka. Pokud by zaútočil v sebeobraně, jsem schopný ho zastřelit, ale bude průšvih. Vodoka, jo. Podívejte se na něj. Vlk, mé oblíbené vlajkové zvíře. Vlk a krkavec, jo, ty vedou. Podívejte se na něj. O vlcích bude speciál někdy v létě, protože já si na to vezmu dovolenou. Bude to dlouhý díl. I o něm je dlouho hodně informací, dlouho se to bude natáčet a tak dále. Ale už teď můžete vidět vlka, samici v krásném zbarvení, jak se tady prochází. Jo? Vlka v Huntru najdete jenom tady na té rezervaci. Jo? Vidíte ho, nádhera. Tak se ještě chvilku pokocháme a já teda můžu k grizzlymu dodat, že udělá v běhu 45 až 60 v hodině, navzdory tomu, jakou má zavalitou postavu. Bacha na to, utíkat před medvědem, který je vystresovaný nebo naštvaný, to je sebevražda. On vás dožene, jo. Pokud teda budete mít štěstí, že vyšplháte na ten strom, tak ostatní jedinci nejsou takový hbití, aby za vámi vyšplhali. Nicméně jsou schopní pod vámi kempovat dlouhou dobu, takže... Tam dávat si pozor, pokud budete někde v přírodě, myslím na Aljašce, tam, kde jste schopní toho grizzlyho potkat, tak se teda v lese chovejte, neříkám teda hlučně, tak vlk nám odchází, tak my půjdeme zase tudy. Neříkám hlučně, ale dávejte si pozor, kam jdete, a hlavně klidně mluvte hlasitě, pokud teda nechcete pozorovat tu zvěř. A ten medvěd se vám vyhne, jo. Většina útoků na lidi, ale o tom ještě budeme se bavit, tak dochází z překvapení toho medvěda, nebo když brání mládež svůj. Jo, takže zhruba tak, já jdu najít dalšího a potom si povíme právě o tom, jaký dokáže být milovník
a vůbec co všechno to obnáší. No, vydají. Tak, v tomhle tom díle teda moc dlouho je nemůžu pozorovat, protože jak jsme si mohli všimnout, vážení medvědí přátelé jsou i mrvéry v pohybu. Takže pokud já uvidím medvěda, a to doporučuji taky, snažit se rychle zamířit právě tam na tu komoru a jednomu přišít a poslat ho do Hajan. Je to kousek od toho místa, kde jsme pozorovali vlka, jo, takže dneska máme opravdu štěstí, nicméně někdy se stává, že Hunter prostě nedá a ty medvědy nepotkáte. Tak, rozmnožování těchto dam, slečen a pánů, ano, je opravdu jedna z nejpomalejších v živočišné říši, co se týká pevninských zvířat, vážení přátelé, ano. A to, co se týká vlastně jako US, jo, Ameriky. Za to může několik ekologických faktorů, vážení přátelé. Pse, nemusíš po něm šlapat, ano. My se na něj podíváme. Budeme se koukat kolem sebe, pokud tady žádný další není, jo. Grizzly je teda většinou samotář, co se netýká matek z mláďaty a doby rozmnožování. Nicméně může se stát, že potkáte dva. Tak. Tady se takhle na něj můžeme podívat, na toho krásného medvídka. Grizzlyové nejsou dospělí dřív, teda než se dožijí věku 5 let. To je první věc. Po oplození samcem, vlastně samice opozdí implantaci toho embrya až do hibernace, jo. Pokud se teda týká těch milostných radovánek v období léta, vážení přátelé, ano. A při které teda může najít potravu při té hibernaci, ano. Takže v případě toho, že samice teda neobdrží správnou výživu a ten počet kalorií, který je teda předepsaný, jo, tak proto ta hibernace vlastně nastává u nich. Je to docela zajímavý přírodní fenomén, bych ani tak neřekl, ale zařízena to má tak dobře ta příroda. Tady se můžeme podívat na stopy medvěda, ano. Takhle to vypadá. Pokud najdeme fufínko, tak ještě ukážu fufínko. Tak, pokud všechno klapne, příroda řekne ano, medvědice taky a zdárně se ukončí milostný poměr, no tak průměrný vrch samice obsahuje 2 medvíďata, ano, o která se teda stará až do 2 let věku. Jo. Přitom se nestýká s ostatními samci, naopak je agresivní a ty samce zahání, protože dospělý samec medvěda je vlastně pro mláďata smrtelně nebezpečný, něco podobného jako lev v Africe, jo? Ten taky pobije, pokud se městná do smečky, kterou chtěl nebo o kterou usiloval, tak pobije vlastně všechny mláďata konkurenčního lva. To samý platí teda u medvědech, jo. Je nebezpečný pro malá medvíděta, samice to ví, proto je opravdu velmi tvrdě brání. Když se teda mláďata osamostatní, ano, a nebo zemřou, jo, tak samice čeká na další vrch minimálně 3 roky, jo, což je teda sakra dlouhá doba, pokud uvážíme, že takový medvěd je 25 let a jde mu v okejhák de facto denně. Jo, já se furt rozlížím, já tomu nevěřím tady, jo, aby se na mě nevyřítil nějaký lidožrout, jako v tom filmu s Anthony Hopkinsem. Tam je naháněl medvěd, jo, teď nevím, jak se to jmenuje, ale doporučuju. Jo, zadejte si Anthony Hopkins a medvěd a ono vám to snad vyjede. Tak, v závislosti na přírodních podmínkách, jo, samozřejmě ten další vrch, jo, do toho bereme potravu, jo, tak si ho označíme. Žinačka, tak. Do toho bereme potravu, já si myslím, že teď už by to dole u řeky mohlo být docela v klidu, ale půjdeme tam pomalinku. Jo, takže potravní podmínky a tak dále, prostě všechno, co ovlivňuje život podobných zvířat, jo. Samci mají sice velká teritoria, ano. Nicméně kvůli tomu počtu jedinců, jo, je tak těžký najít tu samici. Vemte si, že vedle sebe bydlejí 2 samci, jo, a jejich teritorium obsahuje ty 4 litry, jo, 4 tisíce
kilometrů čtverečních, no tak jako najít si tam samici je takovej trochu problém, jo. To je jako, když, no já to radši nebudu přirovnávat. Jo, prostě je to zkrátka takovej problém pro ně, jo. Jinak u vlastně grizzly právě v současné době probíhá takzvaná populační fragmentace, jo. To znamená, že jich ubývá. A proto vlastně jejich stavy teďka klesají kvůli takzvaný inbrední depresi, což mám tady v poznámce, ale hele. Jo, tady jsme byli v normálním díle, kdy jsem natáčel. Jo, takže nevím, co ten pojem přesně znamená, vážení přátelé, tak tady nebudu dělat chytrýho. Jo, mám to v poznámkách, ale kdo bude chtít, tak si najde. No, teďka co? My jsme u té řeky, kde grizzly většinou bývají v hojným počtu. Nicméně tady nic asi pravděpodobně nenajdeme. Oni jsou v lese, tam já sportovně lovím, to znamená jdu, čekám, až mě překvapí a tak pak tam nabíhám, takže já půjdu chviličku tady po břehu a uvidíme, jestli v dálce něco uvidíme. Jinak teda můžu říci něco o stravě. Medvěd grizzly patří do řádu šelem, vážení přátelé. Ano, je to šelma, ano. Zároveň sežere kde co možného, jo. Takže má ten záběr té potravy teda obrovský, jo. Jedná se o všežravce, jo, jelikož teda kromě masa jedí rovněž rostliny, jo. Loví velké savce, jako je los, jo, jelen, ovce, jo, tlustorohý třeba ku příkladu, když k ním přijdou, sop polární, bizony si dokonce dají, jo. A i medvědy, vážení přátelé, pokud jsou k tomu příležitosti. Jsou to vášniví a výborně, samička, ale to je v místě, odkud jsme přišli, ty čiče. Tak já se tam zkusím vydat, no. Třeba jí půjdeme naproti. No. Ale, jo, vidíte? Tamhle je poplašená vysoká. Jo. Jelenci černocasí, samice. To znamená, že nahoře je grizzly, jo, to je vyplašila. Takže to tady nádherně funguje. Tímhle tím směrem můžeme vidět, jo, kdyby scházela dolů, bylo by to ideální, jo, a tam nemůžeme vidět přes tyhle ty jehličnany. Ale... To si ty, jo, nebo je to medvěd. Je tam hezky zůstaň a půjdu sem takhle do řeky, abych měl na ně lepší výhled, pokud možno. Jo, jsou tady, takže bych předpokládal, že ona bude scházet. Jo. Možná. Není to záruka. Určitě ji nechci jít stopovat zase nahoru, protože ona už může být bůh ví kde. Jo. Tady zase využívám toho, že je tady... Támhle jde, vážení přátelé, a schází dolů. Což je výhoda pro nás. Je to výhoda pro nás. A můžeme mít další kill. Tak. Takhle, jo. Určitě je to vášnivý rybář, takový medvěd. Takže losos, pstruh a koun. Ku příkladu, jo. Frajeři, co žijou v přímořských oblastech, kde jsou ryby, tak si dávají právě ryby kvůli proteinům a kaloriím, jo? Tak dost kecání, já se musím podívat, kde je. Jestli jsem ji nestratil. Ty čičo, pravděpodobně ztratil, ale nebudu přehánět, ona se tady určitě objeví. Jo? To je to hledáníčko. Kam pak si šla, kočko? Nicméně, vezmu si na to asi pravděpodobně lepší optiku, nať máme... Tamhle jde. Tak. Tak. Dlouhá střela na dálku naší šarpskou. Mířil jsem jí na řitní otvor, protože náboj ráže 50. hladce projde.
a způsobí zranění neslučitelná se životem právě v trávicí soustavě. Já si myslím, že jí to projelo až k lebce, vážení přátelé, jo, ale smrt to byla rychlá, takže nemusíme zoufat, máme další cíl, vezmeme psa a jdeme. Vysoká nás nezajímá a jdeme se na ní podívat, tak. Takže jsme mluvili o rybách, ano, jinými slovy jsou to tedy rybáři, jako každé zvíře oportunista, pokud může sehnat množství kalorií, tak tak učiní, jo. Jinak přijímají rovněž různou jinou výživu ve formě mršin. Je to mrchožrout, je to oportunista, on si dá tu mršinu, jo, pro ně to není problém. On tu mršinu ukradne vlkům třeba, ku příkladu, protože s nimi se pasují medvědi. Jo. Dochází k ním i k takovým laskovinám, jo. Vlk, samec. Přímo před námi, bohužel ho nelovíme, ale můžeme ho třeba i zpozorovat. Nicméně teď musíme najít náš cíl, který jsme zastřelili. Nicméně, abych se k tomu vrátil, mezi medvědy a vlky dochází k laškování. Oni se koučou, kradou si potravu. A vůbec, takže tam je o zábavu postaráno. Já teďka budu asi tady chvilku hledat, protože trouba jsem si to neoznačil, ale vím, že je někde... Někde tady, takhle na tej předprsní, že jo, budeme o chvilku hledat. Stejně se bavíme i o tom, že kanačtí a aljaští grizzlyové jsou obecně větší než ti, kteří obývají to vnitrozemí, jo. Tu americkou část skalnatej hor. Pak si šel, můj milý medvídku. On to dostal někde tady, vážení přátelé, já ho ale nemůžu najít. Střílel jsem od řeky, vlastně, tamhle odsaď, takže by měl být ti někde tady, jo. Tamhle je, ty vole, tak to byla pěkná střela, vidíš jo, tadyhle nahoře se ukázal, jo. Z části teda za to může bohatší výživa, ano, kterou severní grizzlyové dostávají, jo, nebo respektive, kterou si najdou, tady máme. Nádherný cíl, můžeme se... Jo, tady už má bezvadně vidět kebuly. Tak se na něj takhle můžeme podívat. Jo. Můžeme se s jím kochat a já budu dávat pozor. Jo, radši, kdyby náhodou. Zase někdo šel. V Jeloncounském národním parku, teda do jejich stravy, taky patří ořechy. Jo, z borovice. Trávy, různí hlodavci a mršiny, jo. Ale ani jedna složka této potravy neobsahuje tolik tuků, jako losos je od těch aljašských a britsko-kolumbických řek, jo. Přestože teda potrava těch grizzly se liší v závislosti na ročním období a regionu, jo, tak od 80 až 90% jí tvoří rostliny, především teda jejich plody, jo. Patří k nim teda brusnice, nějaké ostružiny, jo, a klikvy, což absolutně nevím, co je, jo, a různý další plody, jo, jinak si taky pochutnávají na slunečkovitých, tím myslím slunečka, myslím hmyz třeba, ku příkladu, ano. Mravenci a včely jim nedělají problémy, žihadlo, nežihadlo, grizzly, všechno jedno, sežere včelu, jo, no problémo. Jinak bylo zpozorováno v Yellowstoneu, že grizzly může až polovinu svých ročních kalorií získat ze stravování těmi osenicemi, jo, které teda se shromažďují na těch svazích hor. Pokud je teda potravy dost, grizzlyové se stravují ve skupinkách, to mohou, a to především díky přílivu luštěnin, jako je kopyšník, jo, ku příkladu. Jo. Pokud je toho hodně, oni se snesou, ani se nějak moc nervou, jo. A oni ho konzumují teda opravdu ve velkém množství. Tak, jak které zásoby ubývají, tak si ty skupinky rozpadají, jo. Oni je teda netvoří jako nějakou smečku nebo takhle. Je to prostě oportunismus, kdy kolegovi medvědovi nevadí jiný kolega medvěd, protože se může nažrat dostatečně sám. K přípravě na zimu mohou grizzly přibrat až 180 kg, jo, než teda ulehnou k tomu zimnímu spánku.
Medvědi, jako všichni, takhle vlastně čekají na velkou sněhovou bouři, jo, než se k té hibernaci uchýlí. Je to z toho důvodu, že to snižuje šanci, že predátor najde jejich brloch, jo, protože ten medvěd spí, těžko se teda brání. Pse, jo, co tady furt tento? Jo. Ty brlohy se nacházejí v nadmořské výšce těch 1800 metrů na severních svazích hor, takže lidi nelezte tam, jo. Pokud se někde hibernuje, tak tam nelezte, obvykle to končí ječením, řvaním a krví a vůbec. Tímhle s tím, hele, bratři Slováci mají podobného medvěda u sebe doma, takže ty by vám mohli vyprávět, jo. Takový ty sraničky se u nich možná taky dějou, jo. Tak. Mezi odborníky se teda vedly debaty, zda opravdu hibernují tyto medvědi. Nicméně má se za to, že ano, jo. Hlavními příčinami teda proč ne, tak je to z toho důvodu, že jejich tělesná teplota a schopnost příležitostně se při zimním spánku pohybovat, to podle některých vylučuje, ale nejsem odborník, nemám to tak nastudovaný, takže tady nechci říkat něco, co nevím, vážení přátelé, ano. Jinak grizzly umí také částečně vylučovat své tělesné odpady v tomto období a v některých oblastech, kde je teda dost jídla po celý rok, jo, tak tu hibernaci mohou překročit, vážení přátelé. Tak si ho označíme. Samička, jo, samice prostě tady zatím vedou. No a půjdeme dál, no, půjdeme tadyhle po té řece, odkud jsme přišli. A uvidíme, zda chytneme dalšího medvěda. Jo. No, vážení přátelé. Je to označený albínek, bohužel, já jsem mu teda mířil na střeva, nicméně nedalo se nic dělat. Ale je to albín a nerad bych teda u něj přišel, takže si zavoláme psa a jde se stopovat. Jo, při té příležitosti můžeme říci něco o té konkurenceschopnosti toho medvěda grizzlyho, ano. Nicméně teďka bude problém asi pravděpodobně najít tu stopu, protože já jsem na něj vystřelil vlastně v tamtom bodě a nemám tady brod, ten brod já musím schánět právě teďka, ano. Nicméně albína bych si teda rád dal, protože myslím si, že bílýho medvěda albína nemáme a ten by teda šel vycpat, vážení přátelé. Tak, mluvili jsme o tom, že medvědi grizzly a vlci se laškují, ano, je to pravda. Jde o vlastně konkurenceschopnost, vlastně o tu potravu, která je vlastně stěžejní vlastně pro všechny druhy, jo, co se týká teda přežití. Tak, tady někde jsme toho, jsem střílel takhle mezi ty stromy, takže tady někde by měla být ta krev, jo. No, je to 50 koule, sakra, tak jako snad pevně doufám, že? No, oh, no, ježišmarja. Prochází se, frajer, takže tady někde to měl koupit, ne? Ach, bože. Tady by měl utíkat. No, tak to se furt prochází. A nebo to dostal tady nahoře. Jo, tady nahoře. Dostal to do střev, vážení přátelé, ano. A zrovna jelen vapity. Tak já půjdu opatrně. Tak, jde o tu konkurenceschopnost, ano, oni si tu potravu kradou navzájem, tam není žádný problém pro ně, i mrver a stále a pořád dokola, jo. Jak jsem říkal, ty se laškujou, vlci jsou schopní se s nima servat, vlastně, dá se říct, jo. Studuje se to vlastně v Yellowstoneském národním parku. Tak, pes nám hledá náš bílý cíl. Vidíte, ježišmarja. To snad ani není možný, tohleto. Ježišmarja, to je koruna! Bože, můj bože. Já mám dneska snad úplný Vánoce. No, nicméně, hele, abych to dokončil, jo. Pes nám musí najít medvěda a já si musím označit úplně všechno. A
Myslím, že medvěd je tam, ale ne, není. To je fuk, jo, to je fuk. Tak vlastně, jo, vlci si hrají s medvědy na kočku a na myš, jo. Jeden z vlků se teda může pokusit toho medvěda vyprovokovat nějakým tím kousnutím, s tím, že medvěd by na to měl reagovat a vlci by mu měli tu kořist ukrást, jo, tu mršinu, pokud teda nějakou má, pokud jako jí disponuje, jo. Pokud je teda vlk dost agresivní, tak ho vyruší tím kousnutím, jak jsem říkal, nejčastěji si to do té zadní končetiny, jo. Jelikož vlastně medvěd se nemůže bránit, když je zaměstnaný vlastně tou kořistí, jo. Jakmile medvěd něco žere, tak nevidí a neslyší. Tak, dostal to pán do střev, ale vážení přátelé, nemůžeme ho stále najít. Můžeme ho najít. Jo. Teritorii grizzlyů se drží i medvědi černí. Jo, vlastně může říct, že tam vlastně žerou tu potravu, která chutná oběma druhům. Ježišmarja, pojď se na něj podívat. Pojď se na něj podívat, vidíš to? To je nádherná koruna. Oh, tak to si nechám víc spát. Jo, to je opravdu nádherný. Ukaž ho. Je to sice, no, běžňák, tohle to tamhle to, ale... Dej to sem, vycpi ho. Chci. A je to. No, a jdeme si najít toho medvěda, vážení přátelé. Protože doba pokročila, jo, je tady spousta informací, medvědů málo. A taky času mám málo. Jo. Tak, kde jsme skončili? Vztah mezi grizzlym a ostatními predátory je teda většinou jednostranný. Je to daný tím, že grizzlyové se jim snaží ukrást potravu. Jsou mohutnější, jsou větší, jsou agresivnější, jo, tady není o čem mluvit. Vždycky to vlastně vyhrává ten silnější druh a jedinec v té přírodě. Tak, my teda míříme, koukám asi pravděpodobně zpátky k tomu jezeru. Tady máme krvavý stopy, ale medvěd chudák nikde jako není pošlej, což je špatně, že jo. Ale střeba jsou jasný, jo, to, no, to je vlk. Střeba jsou jasný, bohužel, on to má spočítaný, ale za dlouho. No, nicméně, ekologická role grizzlyů je velmi zajímavá, o tom jsem teda čet a to jsem se nestačil divit. Třeba jako příkladu po té, co grizzly stráví plot, jo, jsou semena samozřejmě jak bych to řekl, vyloučena, ano, právě tím střevním systémem, který je zde u tohoto kusu poraněn. Tady ho máme konečně. Stromy, dobrý. Tak, tady je krásný bílej, jo, tyjo. Bílej medvěd je, nádherně se složil. Vidíš to, nádherně, ježišmarja, to je škoda. Jo, je to albínek, tak máme albínka, můžeme bejt rádi. Vlastně pokud je ten plot takhle vyloučen z toho střevního systému, tak je vlastně i s živinami z těch výkalů připraven k tomu klíčení. Takže dá se říci, že medvěd jako takovej je takovej rozsévač, ano, zemědělec, sází si rostlinky pro budoucí potřebu. V úvozovkách, vážení přátelé, ano, tak. Jinak asi to je zhruba tak nějak jako všechno. Tady mám některé informace právě o těch ekologických věcech, kterým já teda moc nerozumím a myslím si, že z hlediska až takového by nebyly zajímavý ohledně toho zvířete. Takže bychom se teda mohli pustit spíš do toho, co nás zajímá víc a to jsou konflikty s lidmi, vážení přátelé. Ano. Někteří lidé nebo experti považují grizzlyho, prosím tě pse, neles mi po něm, za ty nejagresivnější medvědy, jo, že jsou prej agresivní než barybalové. Nevím, co je na tom pravdy, nemohu posoudit. Nicméně agresivní chování medvědů grizzly ovlivňuje několik faktorů. Jo. Grizzly jsou příliš velcí, takže se nemohou bránit tím, že by vyšplhali na strom. Pokud se podíváme kolem dokola, tady snad ani není strom, který by takto velký kus, který se zde právě válí, nesl, jo, což je na snadě. Proto se tedy brání obranou na té zemi, jo, a snaží se odehnat potenciálního útočníka.
Samicím teda pomáhá tato agresivita k přežití k potomku do dospělosti. Viz samci ostatních medvědů nebo i jiní predátoři. Jo. Samice, která brání svá mláďata, jo, je nejagresivnějším tvorem zatím, co bych dokázal říct. Jo. Nejagresivnější tvor na Zemi. Jo. Je to opravdu nebezpečná šelma. Ona zaútočí, jo, pokud tam máme medvíďata. Jo, nikdy se nestane, že ne. Jo. Tyto samice právě mají zhruba tak 70% útoků na člověka na svém kontě. Jo. Není to nic, že by viděla v člověku potravu, jo. To ani náhodou, je to čistě obrana. Jo. A dochází k tomu, když je ten medvěd překvapen. Jo. Pokud je vyrušen, někde odpočívá třeba jako by tady v lese, nebo má ty mláďata, okamžitě útočí. To je příroda, to je hold. Tak, jo. Pokud ten grizzly brání svoji potravu, je to nemlich to samý, jo. O tom se snad ani nemá smysl bavit, samozřejmě. Jinak se grizzly a medvědi celkově snaží zabránit teda kontaktu s těmi lidmi, jo. Přes teda jejich markantní a zřetelnou výhodu nad člověkem, což je mohutnost, agresivnost a de facto výzbroj, pokud myslíme drápy a zuby, jo, tak jak už jsem říkal, toho člověka nikdy nevidí jako kořist, jo, a velmi, velmi, velmi vzácně, jo, loví lidi, jo, to už musí být, když toho člověka sejmou, jo. Většina teda těch útoků je vlastně důsledkem toho, že medvěd je překvapen těmi lidmi, jo, v poměrně velké blízkosti, ať už u potravy, jo, u potomků, a vlastně on se přepne do toho obranýho módu, jo, prostě najednou rup v bedně a už se brání, jo, a je zlé. V těchto situacích samozřejmě medvěd ubližuje těm lidem a pokud je tam někde nějaký majetek, auto nebo něco podobného, tak to obvykle schytá i ta věc, jo. Jinak k těm konfliktům taky samozřejmě dochází, protože člověk se roztahuje už léta letoucí, staletoucí, jo. A vlastně se to i časově kryje s jejich sezónní migrací, s jejich výskytem a vůbec, protože člověk může a často i zasahuje do jejich přirozeného teritoria. A pokud jsou někde vášniví rybáři na lososech, no tak druhý vášnivý rybář, de facto ten první, což je tady medvěd, může se tam s ním potkat, může samozřejmě dojít o spor ohledně potravy a grizzly v tomto případě, pokud člověk není vyzbrojen nějakou puškou, vítězí. Jo, ten vždycky zvítězí. Grizzly je ale i chytrý, je to oportunista, takže se naučil, že výstřely lovců na podzim znamenají možnost potravy. Jo. A proto jsou lovci často napadáni těmi grizzly, ano, protože se jim snažili ukrást kořist, jo, třeba ku příkladu složenýho jelenova pity. Sorry za to. Zvýšená interaktivita mezi lidmi se vytvořila, vlastně, dá se říct, pokud se ten grizzly naučil na ty aktivity se lidma, jo, pokud on ten medvěd zjistil, že když toho člověka nesežer nebo se o to nepokusí, tak je možný, že si díky jeho přítomnosti přijde na něco dobrého k snědku. To vytvořilo takzvaný v úzovkách nový druh medvěda, toliko problémového medvěda, tak oni se nazývají, jo, a právě je to to, co jsem říkal, ten medvěd, tomu nevadí, že tam jsou lidi, on ví, že tam má třeba popelnice, zbytky z vývršků, jo, kořisti, jo, pokud tam jsou lovci, on se tam nažere, takže ty výstřely do vzduchu nebo něco takové už na ně neplatí a některý úřady v Americe, jo, nebo města, pokud bych to tak řekl správně, úřady ve městech, se snaží metodou střelby gumových nábojů ty grizzly odnaučit, jo, přítomnosti lidí, a chtějí jim naznačit, že ten člověk je pro ně nebezpečný. Nicméně tato metoda už nefunguje, jo? Protože právě grizzly si spojil, nebo tyto problémovní medvědi, jak se jim říká, si spojili lidi s možností potravy. Jo? Řeší se to teda tak, že jsou ti grizzlyové odchyceni a převezeni jinam, nebo jsou zastřeleni, protože představují přeci jenom to ohrožení toho člověka. Jo?
Ku příkladu, vláda britské Kolumbie utratila více než 1 milion dolarů za jejich převážení anebo zabíjení. Jo? Oni se tam teda tomu věnujou. Pokud budete někde tábořit v oblasti, kde je medvěd, je velká pravděpodobnost, pokud budete vařit nebo skladovat potravu, že budete mít v noci tohoto návštěvníka. Proto se většinou jídlo zavyšuje mezi stromy, jo? A to do výšek, kam teda grizzly nedosáhne. Většinou takový medvěd své úsilí opustí a opustí i váš tábor, ano. Pokud ne a vy na něj začnete, nebo prostě začnete panikařit a cokoliv, samozřejmě to směřuje k tomu napadení, jo. Dá se říct, že cestování v oblastech, kde jsou grizzly, jo, se tak zhruba může doporučovat v 6 a více lidech, jo, protože to výrazně snižuje to napadení tím medvědem, jo. Protože je vás víc, děláte větší hluk, ten medvěd to slyší na 10 km a obejde si vás, jo. Nehledě na to si snad on spočítá, že 6 versus 1 je prostě špatně, jo. Takže takhle. Jinak ten medvěd je samozřejmě i chráněn, jo. Takže tam střílet medvěda a pytlačit ho v těch místních zákonech, které já samozřejmě neznám v US, já už si ho označím a vycpem si ho. Je to Rarity Blond. Máme blondiatýho grizzlyho, takže tam jednoho z těch medvídků vyměníme. Jo, a dej to vycpat, kámo. Yes! Příště si to ukážeme v dalším dílu. No a jdeme pomaličku zase tadyhle tudy. Jo. Je teda chráněn ten medvěd samozřejmě příslušný zákony těch amerických států. Já neznám, takže nemůžu sloužit. Nicméně, kdo by tam jel, může se seznámit. Tamhle máme samici. Aha, tak to zrovna nepotřebujeme. Která je trošku poplašená, tak buď je z nás, anebo z nějakého dalšího medvěda. Nicméně, lovit nebudeme. Jo. Zhruba tak, takže k ochraně můžu říct jenom právě tohleto, že ty medvědi jsou chránění a tam se nedoporučuje střílet na černo. Jestli ty odlovy jsou, tak jsou vlastně povolený v rámci toho daného státu tou příslušnou vyhláškou, která se může rok od roku měnit. Jo? Tomu je hodně informací, ale myslím si, že jako z druhou dílu... Bacha, tady se můžeme podívat krásně zblízka. Jelikož mám ten oblek, tak mi to dovolí. Holka se takhle přiblížit, ale za chviličku uteče. Jo. Tak my se podíváme, jestli tady někde čirou náhodou není nějaký medvěd, ale myslím si, že nevidíte, jak jde blízko. Mám na sobě ten oblek, jo. Ahoj, děvče. Krása střídá nádheru, já se teď hnu a ona uteče. Jo, dobrý, takže takhle. Tak. Takže tak, jinak samozřejmě ten druh toho grizzly se snaží zachovat, jo. Vlastně v parku jako takovým jsou chráněný, jsou podporovaný. Je to velmi důležitá investice v těch státech, kterých se to týká, ano. Takže vlastně jsou v rezervacích vlastně hlídaný, jo, jsou i v zoologických zahradách různých. Já si myslím, že medvědy má možná pražská zoo, jestli bych teda... Oh. Nekecal, můžeme se tam podívat. Jo. Jestli čerou náhodou toho krásného jelena my neuvidíme. Jinak, co se týká mytologie, vážení přátelé, grizzly, jo, je vlastně tím velkým medvědem, kterého uctívají severoameričtí indiáni. Jo. Tam můžeme říct, že vlastně lov medvědů jako takových už od pravěku určoval sílu, psadeš taky, určoval sílu toho daného lovce, takže vlastně bylo to i No, tamhle je, ne? Tamhle je další. Ty čičo, jo, mě už z toho hrabe, sorry. Byla to i jedna ze zkoušek dospělosti. Skolit medvěda. Jinak v Pleistocénu už medvědy jeskyní
Jo, a i medvědy hnědý, ale to je spíš k medvědu hnědýmu, lovil pračlověk právě za účelem jak potravy, tak dokázání si síly, jo. Muž, který skolil medvěda, vlastně měl větší šanci stát se třeba ku příkladu náčelníkem. Američtí indiáni grizzly ho uctívali, jo, skrz jeho velkou sílu. Měl několik přezdívek, já si myslím, že třeba jedna z nich je starý nebo stařec, jo. Takhle zhruba tak nějak o tom bych věděl, jinak medvěd, tamhle mrtvolka kvůli, který bych tady čekal vlka. Ale tady nikde není žádný medvěd. No, tady se chvilku počkáme a uvidíme, jestli se musím zavolat psa. Inu, a já si myslím, že kapitolu o medvědech můžeme zakončit tímto krásným kusem Wapitiho, který se právě tady prochází, byť tento Wapiti Nelsonův má teda samozřejmě do medvěde daleko, nicméně má nádherný parouží, který musím mít ve sbírce. Takže nedá se svítit, musím ho zastřelit. Nicméně o medvědech jsme si řekli první, poslední. Pokračování mytologie a takovýchhle věcí bude... bude v díle o medvědu hnědém vlastně. Jelikož, jak už jsem řekl, medvěd grizzly je poddruh medvěda hnědého, takže si myslím, že informace, co se týká mytologie a dalších věcí, se dozvíme v příštím díle. Nevím, jestli to zrovna bude díl hned po grizzlym, to ještě nevím. Můžete mi napsat do komentářů, co si o tom myslíte. Ku příkladu mě třeba i poopravit, pokud teda máte k tomu medvědovi grizzly nějaké informace, po případě vaše zážitky. Kdo ví o zoologické zahradě v Čechách, kde by grizzly byl, pokud to není Praha, tak mě může doplnit, já budu jedině rád, protože grizzly ho bych taky rád viděl. Pardon. Kafe dělá divy, vážení přátelé, a já už tady opravdu sedím dlouho, protože lov není žádná sranda. Najít medvěda taky ne, protože jsem to tady teďka dost už vymedvědoval, jak jsme viděli. Jo, na relativně malý ploše, když se podíváme, vlastně jsem u toho ústí řeky vlastně tady všechno tohleto. Jo, tady se odmedvědovávalo. Takže už tady stejně není žádný medvídek, musel bych dlouho hledat, takže proto tento krásný Wapiti nám to nádherně zakončil. Já doufám, že se vám video líbilo, že do toho půjdete dál se mnou. Pokud si mě chcete přidat na Steamu a napsat mi, nebo se připojit na náš Discord a zalovit si s ostatníma, klidně můžete. Budete vítáni, já se tam vždycky dostavím, napíšu a vůbec kontroluji úlovky, které kluci mají, takže hurá do toho, a že kluci fakt umějí lovit a tak dále a tak dále. Já si myslím, že tohle toho vycpeme taky. Jo, konec konců, proč ne, hele, tam nám vzadu někdo jde. Dnešní lov je, ne, nejde, to se mně zdálo, dnešní lov byl pro mě teda aspoň bohatý, to už se dlouho nestalo, vážení přátelé, jo, kor, co se týká medvědu. Máme albínka a máme de facto suma sumárum tři vycpaný nádherný kusy, jo, ten se mě tam teda bude vyjímat v té lodži. Tak, to je zhruba z dnešního lovu na medvědy všechno, budeme pokračovat medvědem hnědým. A dáli Thor, tak dokonce i medvědem Baribalem jeho šlovit řehole. Ale co bych neudělal pro své věrné kamarády a fanoušky, neboť odměnou od nich mě pochvala, vážení přátelé. To znamená, že příště se podíváme na další zvíře. Už teď mě svrbí nůžka, takže mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně. Já si jdu dát jímku vycpat tyhle ty zvířátka u dalšího videa. Zde Hunter, klasik a zvířete na mužce zatím. Čau, čau!